Technické služby Hradec Králové budou na území města udržovat místní komunikace, to znamená, co se týče vozovek, tak jsou to místní komunikace. Další vozovky, jako je silniční okruh a výpadovky z města nebo silnice druhé a třetí třídy, nebude naše organizace udržovat. Co se týče chodníků, tak tam udržujeme přes 350 km chodníků a cyklostezek a počet kilometrů udržovaných vozovek je zhruba 101.